Ahoj, vítáme vás zpět u našeho dalšího videa. Určitě si vzpomenete, kolikrát jste se dívali na nějaký film a najednou se tam zjevil vámi známý herec a vystupoval jako on sám. Možná vám to přišlo zvláštní, anebo naopak to nakoplo snímek a cameo určitého herce jste si užili. Tak jako tak, určitě jste při tomto momentu zpozornili. A přesně o tom bude dnešní video. Rozhodli jsme se vybrat 7 nejzajímavějších rolí ve filmu, kde herci hrají sami sebe, i když někdy je těžké rozeznat, jestli skutečně vystupují sami za sebe, anebo akorát snímku propůjčili své jméno a tvář a dialog zůstal čistě v rukou scénáristy. Určitě nám napište vaše oblíbené cameo a my jdeme k žebříčku. Taxi 3, Sylvester Stallone. Kdo vyrůstal ve stejné době jako my, určitě zná skvělou francouzskou komedii Taxi o Danielovi a jeho bílém taxíku. Série byla natolik úspěšná, že dokonce vzniklo celých 5 snímků, i když ten pátý je spíš sequel ke 4 předchozím. Za popularitou Taxi série stojí i fakt, že přestože se jedná o kompletně francouzský počin, objevila se zde i známá hollywoodská hvězda a tím není nikdo jiný než Sylvester Stallone. Sly se objevil ve 3. díle, kdy na začátku snímku prchá před neznámými maskovanými muži na kolečkových bruslích, přičemž se nakonec ocitne v Danielově Peugeotu s prosbou o co nejrychlejší odvoz na letiště. To samozřejmě ještě netuší, že se mu dostane mnohem rychlejší jízdy než očekával a náš oblíbený francouzský taxikář opět splní to, co slíbil. Toto krátké cameo nám má ukázat, že i takový tvrďák, jakým Stallone bez pochyby je, nedokáže zvládnout Danielovu jízdu jen tak, a za nás je to leč malý, ale rozhodně zábavný moment celého filmu. Vybíjená Chuck Norris. O Chucku Norrisovi se dá s nadsázkou říci, že potom co dotočil americký seriál Walker Texas Ranger, hraje sám sebe skoro všude. Člověk, jenž v této podobě je více znám jako podstata vtipů než herec. Chuck se totiž na plátnech kin naposledy objevil v roce 2012, kdy si zahrál malou roli ve filmu Postradatelní 2, která se dá také zařadit mezi ty, kde v podstatě hraje sám sebe. Na druhou stranu všichni samozřejmě víte, že ve skutečnosti Norris není tak nekompromisním a vycvičeným střelcem, jako je to ukázané ve snímku, a proto jsme se do dnešního žebříčku rozhodli zařadit ještě o něco menší cameo, a to ve filmu Vybíjená z roku 2014. Tady se Chuck objeví opravdu krátce, avšak jeho účinkování jako porodce skutečně pobaví. Když se bavíme o filmu Vybíjená, tak určitě nesmíme zapomenout ani na Davida Hasselhoffa, jenž je korunovaným králem těchto malých rolí. Ve Vybíjené si zahrál sám sebe jako trenéra německého týmu, avšak nejčastěji můžeme zahlédnout Davida v kamejích, jak pobíhá po pláži a zachraňuje tonoucí se herce. Jack a Jill, Al Pacino. Přestože máme Adama Sandlera skutečně rádi, tak především v poslední době natáčí opravdu nepovedené komedie a spíše nás odrazuje od jeho tvorby. Jednou z těch skutečně strašných je snímek Jack a Jill z roku 2011, který je natolik špatný, že jsme ho zařadili na první místo ve videu o 7 nejhorších filmech Adama Sandlera. Jediné, co se tvůrcům snímku povedlo, je obsazení Al Pacina, jenž zde hraje právě sám sebe. Pacino, který je známý především pro své nekompromisní mafiánské role, se ve snímku objevuje jako jeden z pevných komediálních prvků a pravděpodobně asi i nejlepší. Al Pacino tahá vtipnost této hrůzy aspoň lehce nahoru a dějová linka o lásce k Jackově sestře Jill je zkrátka vtipná a všelijaké odkazy na jeho předchozí filmy, jako je například vykopávání dveří, odkazující na snímek Zizvená tvář, opravdu příjemně pobaví. Bůh ví, jestli by bez Pacina byl vůbec Jack a Jill koukatelným filmem. Dannyho parťáci 2, Julia Roberts. Kdo by neznal úžasnou krimi komedii z roku 2001, Dannyho parťáci, která dokázala na plátna kin dostat dokonce 3 skvělé snímky a skončit v tom nejlepším, což je někdy pro tvůrce opravdu těžkým oříškem. Vzpomeňte si třeba na nekonečnou sérii Rychle a zběsile. Dannyho parťáci mají nespočet skutečně velkých hereckých jmen ve svém repertoáru a i přesto jsme se zde dočkali více kamejí, ať už byly na začátku prvního dílu při hraní pokru, nebo ve druhém snímku, kde se objeví Bruce Willis jako on sám. Bruce se tu objeví opravdu jen na chvíli, ale Julia Roberts je zde v podstatě celý snímek. Avšak s kamém Julia Roberts je to trochu odlišné, ale mnohem zajímavější a zkrátka jsme tuto zmínku nemohli vynechat.
jelikož Julie zde nehraje sebe samotnou, i když tak trochu ano. Objevuje se zde jako Tess, Dannyho ex-manželka, jenž podle všech vypadá naprosto stejně jako slavná Julia Roberts, a tak se v rámci jednoho ze svých plánů rozhodnou, že se za ní bude vydávat. Tato v uvozovkách podobnost zmátne právě i Bruce Willise, který se s ní hned dá do hovoru, z čehož vzniknou úžasné scény. Zahulíme uvidíme Neil Patrick Harris. Pokud mluvíme o skvělých rolích, kde si herci zahráli sami sebe, určitě nesmíme opomenout Neila Patricka Harrise ve snímku Zahulíme uvidíme. Zde se objevuje jako stopující, kterému Harold a Kumar zastaví, načež zjistí, že neznámým stopařem je právě Neil. Pro oba je však střetnutí s ním trochu šokem, jelikož Neil je očividně pod vlivem drog a nadržený na to najít nějaké ženy, se kterými by si mohl užít, což dnes, kdy všichni ví, že je Harris homosexuál, dělá z této scény o to víc vtipnou podívanou. Avšak nikdo se nemůže divit tomu, jak byl tenkrát Neil ve snímku vyzobrazen, jelikož herec hrál právě ty největší proutníky. Role Barneyho Stinsona ze seriálu Jak jsem poznal vaši matku je tomu skvělým příkladem. Série Zahulíme uvidíme tento trend obsazování herců do rolí sebe sama posunula ještě o něco dál. Neil Patrick Harris se stal pevným členem všech tří snímků. V druhém díle se s ním opět Harold a Kumar potkají v autě a v posledním snímku ho už vidíme tak, jak ho známe dnes, a to jako skvělého muzikálového herce, jenž se netají svou homosexualitou, a objeví se zde i se svým dlouholetým partnerem Davidem Burtkou. Zombieland Bill Murray. Zombieland je jedna z našich nejoblíbenějších komedií a malá role Billa Murrayho ve snímku tomu ještě přidává. Tento již 10 let starý snímek pojednává o tom, jak se po celém světě rozšířila nákaza zombí a díky tomu už není žádný rozdíl, jestli jste celebrita nebo běžný občan. Pokud by vás o snímku zajímalo více informací, určitě doporučujeme naše video s názvem 7 nejlepších zombie filmů. Jak jsme řekli, na slávě v Zombielandu už skutečně nezáleží a každý člověk na světě se ze všech sil snaží přežít. Jiné to není ani u Billa Murrayho, jenž se skrývá ve svém velkém domě a jako obranu před zombíky si vyrobil převlek, který z něho dělá jednoho z nich. To samozřejmě zprvu vyděsí hlavní protagonisty, avšak poté, co vyčita hraná Emmou Stone udeří Murrayho golfovou holí, zjistí, že je pouze přestrojený. Je těžké posoudit, jak moc Bill Murray hraje pouze předepsaný charakter a jak moc je sám sebou, ale tato malá role je bez pochyby jednou z nejlepších z našeho žebříčku. Apokalypsa v Hollywoodu. Na první místo jsme nemohli zařadit nic jiného než samotný film Apokalypsa v Hollywoodu, jelikož v podstatě tu není skoro nikdo, kdo by nehrál sám sebe. Příběh se, jak už název napovídá, odehrává v Hollywoodu, na párty amerického herce Jamese Franka. Během této bujaré oslavy na zemi však propukne skutečné peklo a všichni, kdo nebyli zachráněni kouzelným světlem, jenž dobré lidi přinese do nebe, jsou ztraceni. Ve snímku se kromě Jamese Franka objevují Jonah Hill, Michael Cera, Rihanna nebo dokonce Emma Watson. Všichni zde hrají sebe samotné a ačkoliv je na filmu vtipné sledovat všechny herce, tak právě role Emmy Watson je asi tou nejzábavnější. Samotná Emma se zde sice neohřeje tak dlouho jako hlavní šestice, avšak kdykoliv je na plátně, tak exceluje. Film byl v podstatě vystavěn především na účasti herců a zobrazením jich jako těch špatných, a tak si nikdo jiný první místo v žebříčku nezaslouží tak jako Apokalypsa v Hollywoodu, jelikož v počtu těchto rolí s velkým předstihem vítězí. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte zanechat like. Podobných malých rolí ve filmu je nespočet a určitě jsme nemohli zařadit všechny, ale vybrali jsme 7, které nás skutečně pobavily, a doufáme, že jste si dnešní video užili stejně jako my. Pokud jsme podle vás na nějaké cameo zapomněli, určitě nám ho napište do komentářů. Budeme rádi za každé sdílení a odběr a budeme se těšit u dalšího videa vaše filmová sedmička.